Dobrý den, zdravím vás, moje jméno je Martin Tesárek a dneska je 3. září a je to přesně 6 měsíců, co jsem jako regionální ředitel i jako realitní makléř nastoupil do společnosti Keller Williams. A v tomto tom videu bych vám chtěl říct, proč jsem změnil svoje pole působení, proč jsem v Keller Williams, chtěl bych vám říct něco o našem vzdělávacím modelu a taky se lehce dotknout provizního odnocení. Takže v dnešním videu vám řeknu něco o Kelly Williams. Ze začátku jsem do téhleté společnosti vůbec nechtěl jít. Pro mě jako nebylo na pořadu dne, že bych měnil svou vlastní značku, kterou jsem si hodně dlouhou dobu budoval, Martin Tesárek, moje jméno, respektive Martin Tesárek Real Estate. A cítil jsem se jako nezávislý makléř, byl jsem spokojený, dařilo se mi a možná jsem si někdy taky myslel zcela upřímně mezi náma, že jsem asi jako nejlepší makléř v Praze. A když mě vlastně Jana Hrstková, což je investorka, je to osoba, která přivedla Keller Williams do České republiky, tak když mě sebou vzala na vzdělávací akci do Portugalska, to bylo v únoru, kde jsem měl možnost potkat, mám pocit, víc než 800 úspěšných realitních makléřů a manažerů, z celé Evropy, několik makléřů i z Ameriky, tak najednou jsem měl pocit, že tyjo, já ty reality sice jako dělám, dělám je asi dobře, dlouhou dobu, ale možná, kdybych byl součástí nějaké větší nadnárodní značky, tak bych měl možná možnost dostat se jako k jiným transakcím, mezinárodním transakcím. Měl bych možnost čerpat ze vzdělání, který ta značka sebou přináší. Keller Williams je prakticky jako vzdělávací firma a velký jako fokus klade právě na vzdělání a seberozvoj realitních makléřů. A tam jsem si uvědomil, že možná, kdybych se jako trošku uskromnil a neměl teda těch svých 100% provize, ale měl třeba 70, 80, 90 a nemusel si platit kanceláře, neměl bych drahou inzerci, Nemusel bych si platit všechny ty věci, které se točí kolem provozu vlastní realitní kanceláře. Vy, kteří máte realitní kancelář, tak určitě víte, o čem mluvím. A měl bych možnost, když bych se jako uskromnil těch pár jednotek, desítek procent, měl bych možnost čerpat právě tohleto vzdělání a být v kontaktu s těmi makléři z celého světa, tak možná by to pro mě bylo lepší. A tohle bylo právě moje takové jako uvědomění na tom Family Reunion, v tom Portugalsku, že hele, možná je tady jako ještě něco víc, možná je ještě jako nějaká meta, jak se zlepšit, ale potřebuju k tomu správné informace, potřebuju k tomu nějaký know-how a ty určitě Kelly Williams má. Já určitě dobře víte, kteří mě znáte, jsem začínal v Century 21 a prakticky po půl roce jsem odešel. Já jsem tam nastupoval s domněním, že je to firma, která má nejlepší vzdělávací systém pro realitní makléře na světě. To jsem se dočetl tenkrát v tom roce 2010 v nějakém časopise. Jenže záhy jsem zjistil, že oni nejsou schopni tady to vzdělání implementovat na český trh, nejsou schopni ty informace vzít a přiložit ho, nebo nejsou schopni ty informace a to vzdělání vzít a vzdělávat svým makléře třeba v angličtině. A to vidím, že Keller Williams umí, může a já jsem vlastně toho, toho součástí. Vlastně u nás, Kelly Williams, pár měsíců máme kolegu Andyho Martineze. Andy je původně z Mexika, tam se narodil, celý život tam pracoval. Teďka se za rodinou přestěhoval právě do Prahy. A Andy dlouhou dobu působil jako regionální ředitel Kelly Williams Mexiko. Předtím pracoval v Remaxu a pro Remax Mexiko vytvořil celý vzdělávací systém. A on i další nám na ten český realitní trh přináší informace v angličtině, školení v angličtině a máme možnost jako čerpat zahraniční zkušenosti. A to je pro mě hrozně cený a vím, že i pro naše makléře, kteří zvládnou alespoň třeba pasivně vnímat ty informace jako v cizím jazyce, tak je to hrozně jako přínosný. A vidím na výsledcích několika makléřů, kteří už jako několik měsíců nasávají tady to zahraniční vzdělání, že je to pro ně přínos a vidím, že díky tomu jako rostou a roste jejich podnikání a jsou schopni jako dělat lepší transakce, vydělávat víc peněz, líp si plánovat svůj čas a to všechno s tím podnikáním souvisí. Takže vzdělání je určitá, určitě ta věc, která mě přiměla jít do Kele Williams a jsem rád, že i mým prostřednictvím, i díky jako mým zkušenostem, který v realitách mám od roku 2010, Uh, tak můžu vlastně jako do téhleté studnice vzdělání přispívat. Takže vlastně i já mám v Keller Williams školení. Jsou to pravidelné úterní školení, kdy každý makléř Keller Williams má možnost na tohleto školení přijít. Naše politika je taková, že makléře školíme zdarma. Jakýkoliv vzdělání, který jde s Keller Williams, tak je zdarma ať už jako úvodní školení, tak i nějaký jako vyšší levely toho vzdělání jsou vždycky zdarma. Ze začátku se mi to jako moc nelíbilo na rovinu, protože jsem byl zvyklý, aby makléři za školení platili, ale prostě taková je politika a věřím, že člověk, který se chce vzdělávat, který se chce učit, tak naším prostřednictvím a prostřednictvím té značky jako Keller Williams má opravdu možnost se učit, vzdělávat a zlepšovat ty své obchodní i marketingové dovednosti. Já v Kale Williams učím hlavně nebo školím nebo trénuji obchodní dovednosti a marketing. To jsou věci, ve kterých se cítím jako ryba ve vodě, kterými jdou, a myslím si, že jsem schopen je těm makléřům velice dobře a intenzivně předat. Když náhodou nemůže někdo se účastnit našeho školení, tak my každý školení nahráváme. Opravdu každý školení od 3. března. Kdy jsem součástí Keller Williams, do dnešního dne nahráváme. Jakákoliv nahrávka ze školní je pak k dispozici v našem uzavřeném systému, v intranetu, my tomu říkáme KVNet, takže jakýkoliv makléř má možnost se k těm informacím znovu vrátit. Pokud někdo nastoupí do Keller Williams později, tak i on může čerpat z těch školení, které se konaly v minulosti, minulý měsíc, před půl rokem, před rokem. To je podle mě jako ohromná výhoda, jak pro ty makléře, že mají možnost to vzdělání jako absolvovat i zpětně, můžou si to prostě zastavit, můžou si to pustit kdykoliv ve volném čase, ale hlavně pro nás, jako pro školitele, je to velice efektivní, neboť se neopakujeme. My nemusíme pořád dokola říkat ty stejné věci. Tím, že to nahráváme, když někdo nemá tyhle ty informace, řekneme, podívej se na nahrávku z března ze 7. března, tam tyhle ty informace jsou. 4. dubna jsem se bavil o obchodních dovednostech, podívej se na to video. Tím pádem já zefektivním svůj čas, který věnu tomu školení a snažím se ty věci jako nabalovat na sebe step by step a můžu se dostávat k novým a novým věcem a nejsem jako školitel zahlcený tím, že neustále opakuju stejný a stejný, stejný věci. To jsou podle mě jako velké výhody, které podle mě žádná jiná realitní síť ani žádná jiná realitní kancelář v České republice nemá. Vzdělání ze zahraničí, vzdělání v angličtině a vzdělání v češtině, který je na pravidelné bázi nejméně jednou týdně a je zdarma. Výhodou pro manažery nebo pro majitele realitních kanceláří, po případě pro budoucí franchisanty nebo naše partnery je, že ta centrála Keller Williams, v naší terminologii tomu říkáme region, tak region vlastně vzdělává i ty makléře těch jednotlivých poboček, kontaktních míst, franchise. To znamená ten manažer, který například je v Olomouci, nebo teďka jsme navázeli spolupráci v Brně, v Plzni, v Karlových Varech, tak ten manažer nemusí, pokud nechce, vzdělávat ty svý makléře. Ti jeho makléři v těch pobočkách se vlastně můžou za prvý, můžou přijet osobně do Prahy každý úterý a nebo můžou se vlastně napíchnout na ten náš intranet po případě do neveřejné Facebook skupiny, kde my to školení e, streamujeme live. Takže každý úterý od 9.30 do zhruba 11.30 jakýkoliv makléř nebo partner Keller Williams se může napíchnout na tohoto školení a může se vzdělávat. Takže zase šetříme čas těm manažerům, těm majitelům jako poboček, a tím, že to vzděláváme centrálně, ty naše makléře, tak podle mě zajišťujeme i určitou kvalitu a profesionalitu a standard těch realitních makléřů. Kdyby jsme totiž nechali, aby si každý franchisant, každý majitel pobočky školil ty makléře vlastní cestou, tak by se nám pak jako jednoho dne mohlo stát, že standard Keller Williams je úplně jiný v Praze, a úplně jiný prostě v Ostravě, nebo v Prostějově, nebo v Hradci Králové. Tím, že to vzdělání jde centrálně, tak všichni mají stejné informace a ten manažer na té pobočce nebo ten frenční zad může ty informace něčím doplnit nebo může třeba trénovat jako, nebo předávat svý zkušenosti, které jsou samozřejmě jako nepřenositelné. Takže, takže myslím si, že opravdu umíme zefektivnit práci těm lidem, kteří chtějí pod značkou Keller Williams tvořit svůj tým. Takže tohle ke vzdělání. Mám pocit, že za těch šest měsíců, co jsem tady, ve značce Keller Williams se toho hodně změnilo. A není to jenom mou zásluhou, ale je to i zásluhou mýho kolegu, Jirku Koudského a dalších nových lidí. Možná jste vnímali značku Keller Williams nějak. Stejně jako já. Problém byl, že ta značka nedosáhla nebo nedokázala využít toho, co měla a nabízela pro ty makléře v zahraničí, tak nedokázal to správně implementovat na ten český trh. A jedna z těch věcí právě bylo to vzdělání, který je fakt jako super a který člověka posouvá jako k lepším obchodním výsledkům, což jsme tady právě jako díky mně a dalším jako aplikovali a opravdu každý týden makléřům dodáváme. To je jako jedna věc. A druhá věc je, že na té mé pozici, tím předchůdci, na pozici regionálního ředitele, tak ve směs to byli velice zkušení manažeři. Asi lepší než já. Ale ty lidi neměli tu zkušenost s tou prací realitního makléře. To byli lidi, kteří nedělali v minulosti v realitách a nevěděli, co se honí v hlavě realitního makléři nevěděli, co realitní makléř od té sítě, od té značky, ve které pracuje, žádá a očekává. Netušili, jaký provizní ohodnocení je pro toho realitního makléře zajímavý. A to jsou právě další věci, které jsme právě od toho března, včetně nějakých jako interních procesů, jsme tady nastavili. A Provizní ohodnocení je jedna z nejdůležitějších věcí, která zajímá každého realitního makléře. Tak abych byl upřímný, tak vám řeknu, jak to máme. Začínáme na 45% z provize u začínajícího realitního makléře, který nemá vázanou živnost a který nemá žádný realitní zkušenosti. Tenhle ten nováček má z obchodu, ať už z pronájmu, nebo z prodeje 40 45 a jakýkoliv výdaje, které jsou spjatý s tím obchodem, ať už, ať už právní servis nebo inzerce se na realitních portálech, zázemí realitní kanceláře a nějaký back office, tak platí vlastně za něj ta realitní kancelář. Pro zkušenějšího makléře, pro toho, který už má vázanou živnost, realitní zprostředkování, tak máme samozřejmě lepší provizní hodnocení. Ten ten zkušenější makléř, od nás dostává 65% ze své provize. Navíc každý makléř má tu svou provizi zastropovanou. S tímhletím modelem pracuje i několik realitních sítí tady v České republice a Keller Williams s tím pracuje vlastně dlouhodobě ve světě. A tohle jsme tady aplikovali. Každý realitní makléř vydělá té své realitní kanceláři v naší terminologii market centru pouze určitý počet peněz. V okamžiku, jak tenhle ten strop přesáhne, tak se dostává ze svého provizního odnocení, dejme tomu 45 nebo 65 na 90 A pokud to dosáhl třeba po třech měsících toho zastropování, teď nechci, nebudu úplně v tomhle tom konkrétní, to je individuální podle každé pobočky, tak pokud dosáhl tohle zastropování, tak následujících 9 měsíců to znamená 12 měsíců vždycky od podpisu smlouvy, má pak provizní ohodnocení 90%, s tím, že si už ale platí inzerci na radních portálech a právní servis. Nicméně tohle je pro spoustu našich makléřů a i pro mě hrozně motivující, Mám nějakou nižší provizi, dostávám za to ale nějaký servis, mám back office, mám asistentku, mám přístupy do realitních portálů a do věcí, které jako já makléř potřebuju k vykonávání své služby. A jakmile udělám nějaký počet obchodů a donesu do té realitní kanceláře nějaký objem transakcí, který není zas tak jako velký, aby se ho nedalo dosáhnout, tak poté se moje provize zvedne na 90%. Tahle ta motivující složka je opravdu zajímavá a pokud budete mít zájem, tak vám o tom řeknu víc na osobní schůzce nebo třeba můj kolega Jirka Koucký. Navíc pro manažery realitních kanceláří nebo pro franchisanty, kteří jsou třeba součástí aktuálně nějaké jiné realitní sítě a nejsou tam úplně spokojeni, nedostává se jim ze strany toho master franchisanta po případě toho jako regionu té značky to, co jim slíbili, ať už jako vzdělání, tak to my jsme schopni nabídnout a jsme pro tyhle, ty, pro tyhle ty už zkušený realitní makléři a manažery schopni vytvořit opravdu jako individuální podmínky. Proto zase nebudu, omlouvám se, úplně konkrétní, ale pokud jste manažer, pokud máte nějaký tým makléřů, pokud máte pobočku kdekoliv v České republice, protože naším cílem je růst, naším cílem je... Mít v ideálním případě zastoupení ve všech regionech, ve všech městech České republice. Ale hledáme k tomu správný partnery. Pokud jste vy ten správný partner, pokud máte tým makléřů a chcete dostávat od nás to vzdělání, chcete od nás mít ty nástroje, které budete vy i vaši makléři používat, tak jsme schopni pro vás vytvořit opravdu zajímavé finanční podmínky, aby to bylo win-win pro obě strany. Takže pokud vás spolupráce s náma, se značkou Keller Williams zajímá, je jedno, jestli jste v Praze, v Brně, v Ostravě, v Pardubicích nebo v Chebu, tak mi určitě dejte vidět a rád se s váma, rád se s váma sejdu a na tohleto téma popovídám víc konkrétněji. Takže tolik asi O Keller Williams, o těch šesti měsících, co jsem tam, co jsem pochopil, proč jsem tam, něco o provozním systému, něco o, o vzdělání. A věřím, že se nám bude dařit. Děláme proto každý den maximum. Děláme každý den maximum proto, aby naši realitní makléři, naši manažeři a vedoucí poboček byli spokojeni, aby jsme jim opravdu dodávali to, co oni chtějí a to, co potřebují. A Budeme určitě rádi za novou spolupráci, takže pokud máte pocit, že vy můžete být tím správným makléřem a tím správným partnerem a dokážeme si navzájem pomoct, tak nás určitě kontaktujte. Mějte se fajn a díky, že jste se dodívali na tohleto video.